Čau, já jsem Steak a vítám vás u novejch 20 faktů. Dopředu se chci omluvit, jsem trochu nemocnej, ale to asi slyšíte. Každopádně teď se podíváme na můj nejoblíbenější pořad. Jelikož před týdnem začala třetí série, tak jsem si řekl, že teď už je ten dobrý čas, kdybychom se mohli podívat na zajímavosti o Top Gearu a Grand Tour. Grand Tour je jasný, ale co se týče Top Gearu, tak se budu zaobírat zajímavostma jenom od roku 2002 po rok 2015. To znamená období, kdy tam byl May, Clarkson a Hammond. Ne na ty úplně starý ze 70. let, ani na ten úplně nejnovější Top Gear. No, nebudem to okecávat, jdeme na to. Jeremy Clarkson se na novej Top Gear nedívá od té doby, co ho vyhodili. Richard Hammond se k tomu nevyjadřuje, ale James May přiznal, že se na novej Top Gear dívá, protože se prej díval i dávno před tím, než tam vůbec účinkoval. Akorát přiznává, že sledovat nový Top Gear je jako kdyby sledoval svého otce a matku, kdyby měli sex. Top Gear je známý tím, že nepochlebuje automobilovým značkám, to znamená klidně tam vyjádří nějakou kritiku a to auto úplně strhá. Proč z toho nemají ale žádný problémy? Je to z toho důvodu, že tenhle ten pořad jako jeden z mála není financovaný automobilkama, který tam dají svoje auto, ale přímo BBC. Teď proč vlastně Jeremy Clarkson z Top Gearu odešel, nebo byl odejít. Jeremy je známý tím, že pro ostrý slova, ale i činy nejde moc daleko. A v březnu 2015 udeřil jednoho producenta, protože mu neohřál jídlo. BBC se rozhodla, že už tohleto tolerovat nebude, protože Jeremy už měl přišlapit dřív, tak se rozhodla, že s ním neobnoví smlouvu. A okamžitě ho vyhodila, i když zbývaly ještě dva díly z 22. série. I když se BBC snažila vyjednávat alespoň s Jamesem Mayem a Richardem Hammondem, tak ty ze solidarity ohledně Jeremyho Clarksona z BBC dva dny potom odešly taky. I když se možná zdá, že Jeremy Clarkson, James May a Richard Hammond jsou velký kamarádi, mimo natáčení spolu netráví skoro vůbec žádný čas. Jenže jelikož ta show zabere při natáčení hrozně moc času, tak vlastně spolu veškerý čas trávějí. Kdyby vás zajímalo, jaký díl je podle protagonistů ten nejlepší, tak oni mají oblíbený botswanský speciál. A Clarkson s Hammondem ještě všechny díly, kde se James May mrzačí. Moderátorský trio se podílelo na vývoji hry Forza Motorsport 5. V 16. sérii, když testoval Richard Hammond mexický auto, tak podotkl, že auta vyjadřují vlastně národní povahu. A u toho mexického konkrétně řekl: líné, neschopné, nafoukané, tlusté a blbé. No vážně, dokážete si představit, že se probudíte a budete Mexičan? Od té doby ho v Mexiku nenávidějí. Postavu Stiga vymyslel Jeremy Clarkson a producent tohoto seriálu Andy Willman, který je teďka hlavním producentem Grand Tour. Názvem Stig označovali Clarkson a Willman nováčky na jejich střední škole. Kdyby vás zajímal typ Stigovy helmy, tak je to Simpson Diamondback, která stojí zhruba 16 000 korun. I když Clarkson a Hammond pošťuchujou Jamese, že je gay, tak James May měl přítelkyni ještě předtím, než se do Top Gearu vůbec dostal. A to konkrétně divadelní kritičku Sáru Freitovou. Chlapi z Top Gearu dostali možnost testovat první auto s 1000 koňma Bugatti Veyron až 2 roky potom, co už bylo uvedený na trh. Což je docela velká výjimka, protože většinou jim automobilky půjčují auta ještě předtím, než je vůbec začnou prodávat. Top Gear je ilegálně nejstahovanějším pořadem všech dob. Když v Top Gearu ještě účinkovalo známý trio, tak se vysílal víc než ve 100 zemích světa a koukalo na něj průměrně 350 milionů diváků. Jenom pro porovnání, nejúspěšnější a nejsledovanější seriál všech dob, Dr. House, měl 7x menší sledovanost. To z Top Gearu dělá nejsledovanější pravidelný pořad všech dob. V Top Gearu byl několikrát vystřídaný Stig. Poprvé to byl černý Stig na konci druhé série, který ho stvárnil závodník Perry McCarthy. Ten se jednou prozradil a proto ho BBC vyměnila. A potom v 16. sérii vyměnila bílýho Stiga, který ho stvárňoval Ben Collins, který ho BBC taky vyhodil hnedka potom, co napsal autobiografii, kde se přiznal, že byl Stig. Teďka jeden můj názor, Top Gear novej jsem nesledoval, takže nevím, jestli odhalili i posledního Stiga. Můj osobní názor je, že to je Mika Häkkinen. Při natáčení 9. série se Richard Hammond rozhodl, že zkusí překonat nejvyšší dosaženou rychlost na území Velké Británie. To se mu povedlo ve speciálně upraveném autě hnedka první jízdou, kdy překonal rychlost 450 km v hodině. Když ale zkoušel tuhletu jízdu znova, tak mu v této rychlosti praskla pneumatika a on se ošklivě vyboural. Kdybyste se dívali na tu nehodu, tak byste si řekli, že určitě je okamžitě mrtvej. Richard Hammond měl dokonce poškozený mozek, ale jako zázrakem se hodně rychle
rychle vyléčil. Pokud trio v Top Gearu testovalo nějaký auto a řeklo o něm, že je fakt dobrý a doporučuje ho, tak automobilkám se reálně celosvětově zvýšily prodeje. Krásně to třeba bylo vidět na Škodě Yeti, kterou otestoval Jeremy Clarkson a řekl, že je to nejpraktičtější a nejužitečnější auto na světě. Ve Velké Británii se několika set procentuálně znásobily prodeje tohodle auta. A jdeme se podívat na Grand Tour. Celebrity Brain Crash! První série vůbec neměla být. Původně se totiž uvažovalo, že se do studia pozve celebrita, ta bude hrát na PlayStationu a Jeremy Clarkson ji bude vyspovídat. Jenže týden předtím, než se měl natáčet první díl, Jeremy Clarkson řekl, že dívat se na někoho, jak hraje hru, je nudný jak prdel, a proto to z tohohle pořadu vypustili. No jo, jenže co teď? Nastala velká panika a pár dní před natáčením někoho napadlo, co kdyby jsme pozvali nějakou celebritu a vtipně bysme ji jakoby zabili. Ano, na poprvé je to nejspíš vtipný, jenže v průběhu série to začalo diváky nudit, proto ve druhé sérii tohle to bylo úplně vypuštěný a nahradila to rubrika Celebrity Face Off, kde proti sobě závodí dvě celebrity, které jsou ze stejného odvětví. Stan, ze kterého je vysílaný Grand Tour, váží celkově 48 tun. K jeho postavení je potřeba více 100 členů štábu a trvá to 8 dní. Česká stopa v tomhle seriálu je hnedka v úvodu prvního dílu. A to, když nad Stanem přelítají letadla. Jsou to totiž český letadla L-39. Ty většinou lítají v 6 nebo v 7 člený formaci, ale tady jich bylo hnedka 8. V prvním úvodu na tenhle ten pořad se objeví 150 aut v celkový hodnotě přes 600 milionů korun. Při natáčení první série Grand Tour bylo celkově zničeno 27 aut. BBC se snaží pořad Grand Tour pěkně potopit. Proto cokoliv, co Clarkson a spol udělají, tak hnedka konzultují právníci BBC a snaží se jim co nejvíc věcí zakázat. Původně například nesměli mít měřený kola, nejrychlejší čas na kolo, nesměli mít dokonce ani sekci novinky a dokonce zakazovali triu nějaký určitý hlášky, který říkali v Top Gearu. Jak jste si asi všimli, tak Clarkson a spol v Grand Tour dostali daleko větší rozpočet, než měli v Top Gearu. Na první tři série, který natočej, dostali od Amazonu přes 5 miliard korun. Tak jo, já vám moc děkuju, že jste se podívali na tohle z těch 20 faktů, doufám, že se vám líbily a že třeba je to váš nejoblíbenější pořad na YouTube. Tady se můžete podívat na další videjka, tričko mám ze serveru Meatfly, odkaz je taky v popisku videa a jen taková rada, pokud máte rádi Grand Tour, tak jak už jsem říkal, teďka vyšla nová třetí série a v pátek a v sobotu vyšel speciál. Jo, dva díly hnedka za sebou. Já jsem do tohohle pořadu trošku fanatik, mějte se krásně, hoďte like a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.